Vážené kolegyně, vážení kolegové, studentky, studenti, přátelé. Rok 2015 se pomalu chýlí ke svému konci a je to jistě ohlédnutím, jaký rok 2015 byl. Já bych vám všem chtěl poděkovat za vše dobré, co jste pro Univerzitu Karlovu vykonali, ale také i pro naši společnost. Čas vánoční, čas adventní je dobou setkávání s blízkými, přáteli, časem zastavení a rozjímání. Chci vám popřát všem šťastné a veselé vánoční svátky, období klidu a míru a přejme si, aby rok 2016 byl rokem dobrým, úspěšným a radostným.